Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 za našeho let's play za ještěry. A nejvyhrocenější situace právě za ještěry. Tady jsem koukal ještě, že bych mohl prodat nějaký budovy. Že bych mohl prodat tohle, úplně nepotřebuji, tam není nic, co bych potřeboval. Já vlastně prkínka nemůžu říct. Když jsme to minule řešili, jsem v obležení. Já jsem to řešil minule. OK, nic. Zase. No, tak. Nic evidentně jako úplně nemůžeme dělat teďka. Musíme pozbírat tady všechny ty poklady. Těch tady je jak úplně neskutečný množství. Uvidíme. Hlavně se s Krogarem musíme přesunout co nejrychleji na sever a zabránit útokům těch severních, jak jim budeme říkat, hrabství, frakcím severním. Tam jsou Bretonci nějací, Trpajzlici nějací. Ten Parchant mi ho vychytal normálně, já ho chci sejmout, já ho tady naháním. Jasně, to se dalo čekat, ty se mnou ukončili dohodu, protože to klesá na, až do minus 9, to bylo na 4. Ještě jsem se koukal. Rychle to jde dolů ty vztahy. Jediný fakt velký spojenec pro nás je... je Zlatlan teďka. A možná ještě, tady se to trošku zhoršuje, ale Orionův tábor plus možná Sudenburg, ale tam se to taky zhoršilo. Zhoršuje se i nadále. Takže konečně my můžeme porazit tohle Parchanta. Funguje to. Vlastně to jsem teďka v jedné té sérii řešil, jestli je možné nebo nemožné bojovat s vícero armádami, a je to možné, ale jenom v rámci jakoby spojenectví samozřejmě. Jako větší sranda by byla, kdyby to bylo i... Jde to? Teď nad tím přemýšlím, jestli to ještě nestalo nikdy. Jestli to jde, když by byly třeba 3-4 armády různých frakcí, které nejsou spojenci nic, kdyby byly takhle vedle sebe a jeden na druhého zautočili, jestli by ty další armády byly součástí, asi ne, co? Nedávalo by to ani smysl, vzhledem k tomu, že když nejsou spojenci, tak proč by se ty bitvy účastnili, prostě jdou pryč, jdou si po svých. Dobře. Doplňovat asi úplně nemá smysl, dáme zkušenosti. To vidím jako zajímavější alternativu. A jdeme na tlaku, no. To vezmeme tudy má. Ratoku. Chceš se přidat ke Krogarovi už? Pojď. Na své právoplatné místo. Co se stane, když odjedeme? Plus 3. Plus 3 je fajn. Tři kola, snad to vydrží. Možná bychom měli prvé pozabíjet s Ratokem ty agenty. Budeme je držet pospolu, ale budeme zabíjet... Ne, počkej, já jsem tam poslal někoho. Baron Tegan. Baron nás chce zautočit. Kam jsem poslal toho sil... Tady. Ten bude řešit agentský věci tam dole. A my zde máme karapise, což... Můžu zkusit 38%. Neúspěch, nevadí. Dobře. Tak, pojďme na ty poklady. Ty jsi náš lovec pokladů. Ty pojď vzít tohle. Pojďme vzít tohle, tak. A pojďme... Kam? S tebou do nějakého města. Aby ses vyléčil. Tak, dobře. Tor Elasor jsme
Nemá, ne, nezaberem to, hele, je to jenom oranžový zase, nemá úplně... Není to úplná blbost, si myslím, to zabírat. My to zabereme, hele, asi, jestli jo. Tady jsme prodali, co se dalo a co nám nepřidává, nepřidává nějaký... příjmy ze všech budov, plus 10%. Náklady na stav budov, A co nám nepřidává nějaký bonusy, nebo nějaký finanční prostředky. Dobře, vezmeme to takhle. Tady toho je hodně. Kamile, co ty? Kamil. Kamil musí sem na sever. Tady je jeden poklad. Druhý poklad. To taky stojí za to docela. Tak, stavba. Kde? V Hadím pobřeží. A když budeme dělat rituál. Chrám Lebek, Teotikva a Tor Surpindar. OK, už jsme se zbavili tam toho sídla. Teotikva tedy, jo, tam stavíme nějaký obraný v Hadím pobřeží. Budeme stavět v Hadím pobřeží obraný budovy? Co jiného můžeme stavět v Hadím pobřeží? Verbovací budovy by to chtělo možná tuhle. To je zbytečný. Tohle... Příjmy ze všech budov v oblasti, 10%. Dobře, máme 12% příjmy. No ono to není z celkových příjmů, ale z budov. To by mělo být ale i ono, ne? V podstatě. Co v Teotikvě? Já tady vůbec nemám žádný... Neuvidím, protože nemám postavení, sakra. Saury, skinky. A to je všechno tak nějak. A tady vůbec nemám možnost tyhle sty verbovat. A nemáme tu ani možnost tohodle. Pojedeme asi podle toho, co dělají ty hlavní budovy pak, nejvíc upgradeovaný, protože to jsou bonusy, které se mi docela líbí. Takže skinkský kněz, úroveň hrdiny při naverbování, neposkvrnění příjmy z kořisti po bitvě, zajišťuje posádku, zkušenosti jednotek pro nově naverbované jednotky. Dobře. Veřejný pořádek, kapacita hrdiny, úroveň příjmy ze všech budov, oblasti této provincie. Tady nejsou zase tak zásadní příjmy, aby jsme tohle z toho museli nějak vyloženě stavit asi. Co tady dalšího? To máme už. Co je schopnosti slánského mága? Slánského úroveň šlechtice při naverbování, doba, po kterou se sídlo ubrání, umožňuje naverbovat Kroxigory rohatí ti. Tady nejsou Kroxigoři. Ty budovy jsou tady tak divně... Mně se líbí tohle teda upřímně nejvíc asi. Pojedeme takhle. Hadí pobřeží asi teďka necháme. Kuoksetl. Tady určitě uděláme posádku. Tak. Já bych mohl postavit, ale mně to přijde to zbytečný. To stavět, protože tady ty armáda.
Tak, musíme se tam rychle přesunout. Tady jinak už nic moc nemáme, co bychom stavěli. Torsur Pindar. A my bychom potřebovali přebytek, což bude za 5 kol. Teotikva, můžeme ještě, jo, můžeme tohle, no tak prosím, tak to postavíme určitě, když to můžeme. Chrám Lebek nic, prokletá džungle nic, hadí pobřeží, vylepšíme aspoň tohle, když už nic. Počkej, vylepšíme to? Vylepšíme to, máme přebytek, dobře. Tak. Nazdar bazar. Musíme nějak skonzolidovat tenhle ten kontinent, obsadit ho, co to půjde. Obyť Matlanovi, takže kult rozkoší má archu. Jo, tady se konečně rozhodli zaútočit. Za normálních okolností bych to asi možná i bojoval, ale upřímně tam je šance asi minimální na úspěch. Jako šance je vždycky, no. Ale on má plnou armádu. Má posily. Jestli to upřímně ani nechce bojovat, já už ani o ty sídla nestojím. K čemu mi tam jsou, k čemu mi tam bránit sídla, který nemůžu nějak efektivně hlavně bránit. Získat, takže bohužel vás obětujeme. To mi umožní aspoň naverbovat novou armádu na svém kontinentě a trošku to tam vyčistit. Tak jo. Myslím si, že bychom byli schopni udělat větší ztráty asi. Asi jo. Kdybychom to hráli. Ale se nedá nic dělat, takhle to uděláme. Ty nám vyhlásej válku, samozřejmě. A už jdou na nás, tam už byla nějaký, už tam byla nějaká armáda. Úspěch, útočí na posádku, tady jsou dvě armády dokonce proti nám vytáhly, tři armády proti nám vytáhly, Krokgar se bude muset činit. O Zandry přijdeme, to je jasný. Ho chtěl zranit tohodle, si až srandu ze mě. Zkusíme. Neúspěch, no nevadí. Zkusíme takhle. On to obléhá, to je Parchant, proč jdeš na tlakvu, máš mi pomoct proti těm. Tím pádem ale tlakva bude zničena, to je poslední tlakvy. Bašta nějaká. Takže mi, no jenže problém je, že on teda posílí tenhle ten Parchant, což se mi nelíbí úplně. Tady je všude nákaza, ach jo. Ale zajedeme do sídla, tam budeme chráněni. Zvedneme na kolo aspoň tu. Zvedneme na kolo. Veřejný pořádek, tak pojď sem, Ratoku, sem, Krokgare. O Zandry přijdeme, to je jasný, se ani nedostanu. Tahle otrapná armáda mi nic neudělá, takže můžeme jít na pochodový postavení, aspoň sem, tady není. Ještě nákaza, dobře. Hlavně, aby jsme nepřišli o Khemri. A na Gašovu černou pyramidu. Ale ty, a Arkanovu černou věž teda taky. Tady je teda bohužel obrana chabá, dvě kola, musíme to ubránit. To se tam nedostane, že ne? No, dostane, ale to nemá šanci dobít. Ne, to nemá šanci dobít ani náhodou. Dobře, tady o tohle přijdeme, to je nemilé, ale pomsta bude sladká. Aspoň tedy budeme moci zabrat všechno tohle. Ti půjdou brzy taky, ty nám brzo taky vyhlásí válku. Máme tam dvě armády, což je super. Takže poklad. Poklady zde. Ty se přesuní
sem, doplňuj. Co ti dáme, hele, máš dvě místa, ty máš silné jednotky, tady tyhle ty, asi ti dáme Kroxigory, já bych ti dal Kroxigory, hele, co ty na to, možná bych někomu vhodil ty skinky, ty se mi tady nelíbí upřímně, no vidíte, 2200 fusů, a dáme ti chrámový stráže, takhle, ideálně, tak, Kamil se blíží k pokladu. Pojede sem a pak sem asi, dobře. A tady ten pokladník. Z 5000, to je pěkné. Tak co kdybychom tady vytvořili novýho Joudu a dali mu toho hrdinu? Verbovali šlechtice Takal. Počkej, no, co kdybychom to naverbovali, až budeme mít... nebyly tady nějaký ty budovy, které dostávají plus něco šlechtic? Asi byly, ale to je až ty tady, že jo, to bylo. Ne, to je úroveň hrdiny. Úroveň hrdiny, úroveň šlechtice... Hrdina... Nic, tak nic. Dobrý, no. Dobrý. Chlapci, Orionci, diplomacie, dáme. Oni prostě nechtějí dohodu, nechtějí ani o neutočení, nic. My jsme s nima ve válce, ale ještě máme dobrý vztahy. Ach jo, rytíři ohně. Sudenburg. Greeting, stranger. Never. Never. Nagarond. On by s náma mohl obchodovat. Oni nechtějí s náma... Musíme počkat chvíli. Karak Zorn, tam se to taky trošku zhoršuje. Vřelé přátelství. Jo, mimochodem, všimli jste si tady, kolik vedeme válek? Pár jich je, co? Co skejvení? Nikdo s náma nechce obchodovat. Já myslím, že to musí být tímhle s tím, že jsme nespolehliví. Asi to bude tím. Jdeme dál, pojďme se posunout, mě zajímá, co bude dál. Zajímá vás, co bude dál? Odklikněte kolo. Co jsem teda zvědav. Zlatlan sám nikdy konfederaci neudělá. On by musel být hodně v háji, aby sám udělal konfederaci. To je... stále příliš silný. A pozor! Ale to vypadá zajímavě, to rozvržení sil zde. Oproti zde. Ale ty trebušety, trebuchety, ty jsou docela ošklivé. Ovšem naše jízda společně s Teradony by to mohla zařídit. Pojďme to vybojovat. Jestli on se náhodou Sir Tyrevelt nepřepočítal s tím svým útokem bretonských rytířů. Jako ty jejich jednotky vypadají suprově, jo, to je, ty Bretonci, to je jediná taková, a ještě spolu asi trochu zříší, ale spíš ty Bretonci je něco, co Warhammer tak nějak přibližuje klasickému Total War, Medieval Total War. Ale, jo, když samozřejmě beru tyhle klasické jednotky, když se podíváme naopak na tohle, tak to už jsme doma ve Warhammeru. Tak jo, katapulty mají samozřejmě, no oni mají chráněný ještě tady, zbrojnošema. My je úplně neobjedeme, no, to je ten problém. Hlavně se tady ani jde neschováme, to je taky další problém, takže takhle. No výhoda toho je, že my se stáhneme, aby na nás nedostřelil.
on nemá žádný velký ani nic takovýho, takže se rozmístíme asi normálně. No, tak. Šolas. Tak. A ty. Skinky s flusačkama. Co kdybychom skinky s flusačkama prostě dali tak nějak jako bokem, ať to... Oni jsou rychlí. Jako mají rychlost? 48, jako má rychlost on? 30. Easy peasy. Easy peasy, lemon squeezy. Javeliny necháme tady, ty mají větší dostřel? Mají větší dostřel? Kolik mají dostřel? 80 vůči 70, ne, mají no, 10, takže to je docela dobře. Protože myslím, že jako regiment, vůči regimentu jsme silnější než oni. A tyhle mají taky 80. Takže tyhle ty regimenty můžeme mít tak jakože můžou udržovat třeba distanční režim a ostřelovat je. Ty jejich trebuchety neuvidíme dostřel teďka ani. Oni nás donutějí jít. Nemají střelce, což je výhoda teda pro nás. My můžeme je začít ostřelovat. Tak. Zkusíme si tady zahrát. Palte, hoši. Au. Ještě ne, neutíkej. Střílíme na ty. OK, ale... Veškerou pěchotu pošlete do prkínka. A... Zblízka zautočte. Dejte nájezd. Zpět do vzduchu. Projte to. Jedem, hoši. Nezastavujeme se. Teď tady nemůžu takhle mikrovat, to je hrozný. To už jen pozdě. Vy na blízko a vy klidně. Hele, nikdo, tak to je jedna věc, druhá věc tohle, třetí věc tohle. Čtvrtá věc, tyhle mi trošku zmasakrovali, ale to nevadí. Zautočte.
Zautočte. Zautočte. Zautočte. Tak. Jdeme zpět. Jak jste na tom s únavou? Udýchaná. Vy jste na tom udýchaná. A ono je to tady vlastně. Tak nic. Dobrý. Tak. Jedna z jednotek spotřebovala veškerou munici, jak vypadá boj s ještěrů proti Bretoncům. Vypadá to jako masakr Bretonců. Ano, slečna už vás neto, nepožehnala. Pojďte, vy na ně kašlete a zautočte těmhle dozad. Vy máte munici ještě, něco tam máte, tady se děje co? Tady se děje to, že se stáhnete, vy přepnete, zautočíte. Tak, výborně, vy zautočíte na tohle, vy zautočíte taky na tohle a vy se přesunete semhle. Tak, tady se děje co? Tady se děje to, že mě furt nahánějí z nějakého důvodu, si myslí jako co? Katapulty, zautočte na ně, tak. My jsme udýchaní lehce, ale to nevadí. Vy, nevím proč zase ty bláho jste pronásledovali ty jednotky až do Bretonie. To vypadá, že je pronásledovali jako fakt. Pojď, kamaráde, zabojuj si, zabil jsi jenom 28 Bretonců, to je málo. Nebude z tebe velký Saurus, dokud nezabiješ aspoň 50 Bretonců. Útok z boku. No nevím, co tím chtěli Bretonci říct, ale... Zřejmě ne nic zásadního, protože se jim to příliš nepovedlo. Zkuste zautočit na ně, vy se stáhněte, on nám zase pobil nějaký ještěry, co? Tři. Ty... Sire Johne, pojďte zpátky, stáhneme se k našim pěšákům. Pojďme skonzolidovat síly, nevím co ty tady zase dělaj. Útok, samotný Grendilardon útočí. Pojďte mu pomoct. Nekoukejte na něj tak blbě a pojďte mu pomoct. Tak, výborně. A zautočte jim dozad. Výborně. My se přesuneme sem. Vy si tady... Něco si přejte, lítají Bretonci. Vy se přesuňte zpět. A vaši jednotku přesuneme taky semhle. Tak. Má někdo nějakou munici ještě? Vy máte munici. Dobrý. Pojďte na ně. Vy udržíte kontakt, distanční režim. Ty na mě střílej katapultem. Výborný nápad, má jen dva drobný nedostatky, že já zautočím zblízka a že jste mrtví. Tak. Ty už zuřej. Pojď si to rozdat s tím jejich šéfem, kolik má ale úroveň, asi víc tam bylo, 15 tam bylo, ne? Nebo něco takovýho. Tak, zautočte zblízka, vy zautočte zblízka, vy na něj zautočte a konec. Tak tohle bylo docela jednoduché ve výsledku. Zvlášť to tady, takovýto kajtování tady s leteckýma jednotkama s tou jízdou, to bylo super. No a absolutně nevýhodná
nevýhodné složení armády, neměli ani jedny střelce prostě, nic. Což... samozřejmě... absolutně... Oh, ty kráso. Absolutně jim zapříčinilo jejich prohru. Tak, ukončeno. Ukončeno. No, já si nemyslím, že to bylo těsný, to bylo docela rozhodný, co? Tak nakonec vítězství. Možná trochu nečekané, ale doplníme, radši doplníme jednotky, protože tam je ještě jedna armáda. A nevím, jestli větší. Nejsem si jistý, vypadá to, že větší. To už bude asi nebezpečnější. Vy se vraťte zpátky na svůj ostrůvek, hoši. A tahle ta už je nebezpečnější, to už asi padneme. Tenhle uviděl Krogara a už se stahuje. Ty až uvidíš Ratoka, tak se taky stáhneš. Počkej, zrychlit, tak. Tady jsem pánem já, hoši, tady jsem pánem já. Kritický neúspěch. Takhle se zbavujeme agentů, to je super. Teď dělá na mě nájezd, mi se nezdařila. Případně poraz jedno, tak nic. Tahle armáda je větší teda, co? No, mají už tam jízdu a mají tam střelce, tam už to bude o něčem jiným, bohužel. Bohužel, s tebou, kamaráde, nebudeme plýtvat akce, protože tohle trpajzlíka hnedka zabijeme. Nezabijeme, on zdrhá. Takže budeme plýtvat akce. Narušit doplňování. Má to cenu, můžeme ho blokovat. Můžeme zabít někoho, tak zabijeme někoho. Kritický úspěch, ty, já už jsem viděl to kritický a říkám si do prkínka, silite ty. Neschopná ještěrko. Ale ne, on to má dobrý, narušíme doplňování, tak. Tady bohužel dostaneme ztráty, no co se dá dělat. Ratoku. To je ten trpasličí Jouda, tady byl přece ten agent jejich trpasličí. Ne? Nebo zemřel? To byl jiný, ale. To byl tohle, ale. Tady přece šel agent jejich trpasličí. Jo, prodal ten trpaslík? Jsi za blbost? Okej. Okay. 41% už je lepší, zkusíme. Neúspěch, stále samej neúspěch, dobrý. Vezmeme poklad. Nemůžeme vzít poklad, dobrý, tak nevezmeme poklad a vyražíme na sever. Silendure, připoj se ke Krogarovi. Velká dvojka bude útočit a bojovat. Heleme se poklad. Heleme se další a ty krás, what the fuck. Jo, to chci, super, to budeme mít dvakrát, ne? Nemáme to dvakrát už. Kde se to ukazuje? Tady se to neukazuje, co? Kde se to ukazuje? Kamile, ne. Kvakvica, sem. Sezmem tohle, zkusíme. Okay. A nebo to je pro toho hrdinu danýho jenom? To je pro toho hrdinu, co? Se vsadím, tyhle, že to je jenom pro toho hrdinu, blbče. Taktik. Není. Ne. Ok, tak nevím. Jo,
Meč sváru, to je hezký. Jo, tady přijdeme o chotek. A zase ono je možná dobrý to zbourat i z hlediska toho zabrání, ne? On sice jakoby když to dobije a zabere, tak ne všechny budovy jsou tam úplně jakoby stoprocentně fresh, jo? Že musí obnovit a dostavit a tohle z toho. Ale zase na druhou stranu... No, škoda, že jsme tady neměli tři, ty bláho, to by si pak netroufl ani tenhle ten. Ale na druhou stranu něco tam má, že? Něco přece tam bude. Když tam všechno zničíme, no tak... Nebo když všechno zbouráme, tak má smolíka. Ale armádička pro Kroggara, tenhle zbytek tady zařídí Silendur. Možná dáme Silita Krogga, no Silit nemá nic, ty vole, Silit nemá vůbec nic. A já musím prohodit to prkínka, no nic, příště to musíme nějak prohodit, aby Ratok byl u Kroggara a Silendur byl tady a vraždil ty agenty, kteří tady záhadně mizej. Ach jo. Ale to je pro dnešek vše, tady taky pokladů spousta, 1, 2, 3, 4, dobře, tak jenom 4, 5. 5 pokladů. A 6! Sakra, tolik pokladů. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 ze Show Let's Play za ještěry a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.